center. Takže nejdříve bych vám chtěl poblahopřát tady k tomu vašemu novému úžasnému centru. I was here last year in Czech Republic, but I don't think this place was in care of Krishna's devotees. A minulý rok jsem tady byl v České republice, ale myslím, že ještě v tu dobu tady ten dům nebyl v péči oddaných. You acquired this when? December? November. It's already fixed up in such a short time. Takže od podzima už se to opravilo takhle rychle. Oh, it's Krishna's mercy. Je to Krishnova milost všechno. Otherwise, such a thing could not happen so quickly. Jinak by se taková věc tak rychle nestala. Isn't it Krishna's mercy? No není to Krishnova milost? And so many, it's already filled up with devotees. A už je to plné tady s oddanýma, naplněno. So you need a bigger place. Potřebujete něco většího. Start looking. Začněte se pohlížet pomalu. But this is very nice. Panchatattva and all the acharyas are here. Lord Shringadev and Tulsi Maharani. Je to velice hezké. Panchatattva je tady acharyové, pán Nrsimhadev a Tulsi Maharani. Prabhupada is seated here. Šla Prabhupada zde sedí. And Krishna is here and Vrindavan is here. Krishna je tady, Vrindavan je tady. So this is a marvelous achievement. And so you can see how by being simple and humble and sincere, many wonderful things can come. Takže je to úžasný výsledek a můžete vidět, že když je člověk jednoduchý a pokorný a upřímný, tak jaké velké věci můžou přijít. Actually, it's not according to our abilities. Ale není to samozřejmě podle našich schopností. Because what abilities do we have? Že jaké schopnosti my máme? Even Arjuna, who was considered a great warrior, when after the disappearance of Krishna, he was trying to protect the queens of Dwarka, but he was defeated by just some ordinary, not even Kshatriyas. Takže stejně jako Arjuna, znáte, Arjuna byl to velký bojovník, ale když Krishna opustil tuto planetu, Arjuna se jednou snažil obránit královny z Dváraky a byl poražen obyčejnými chlapky, ani to nebyli Kshatriyové. Arjuna was the greatest of the Kshatriyas. He could defeat thousands and millions of other Kshatriyas. And these persons were not even Kshatriyas, and they defeated him. Arjuna byl velký bojovník, mohl porazit stovky a tisíce jiných Kshatriyů, jiných bojovníků, ale to nebyli ani Kshatriyové a porazili ho. So the conclusion was that it's all by Krishna's grace that Arjuna was so powerful. Takže závěr je takový, že to je jenom milostí Krishny, že Arjuna byl tak mocný. And it was also Krishna's grace that he was powerless. A také Krishnovo milostí byl potom bezmocný. We like it when Krishna makes us powerful, but we don't like it if Krishna makes us powerless. Máme rádi, když nás Krishna učiní mocnými, ale nemáme rádi, když nás učiní bezmocnými. But in either circumstance, it's Krishna's mercy. Ale v obou případech je to Krishnova milost. Of course, we should try to act in such a way that Krishna will make us powerful. Samozřejmě, měli bychom se snažit jednat takovým způsobem, aby Krishna nás chtěl udělat mocnými. There's a story about a mouse who was living in the forest and he was very disturbed. Je příběh o myši, která žila v lese a byla velice rozrušená. So he went to a sage and he begged the sage for a benediction. A tak šla k jednomu svědci, který tam žil v lese a žádala ho o požehnání. So the sage said, "What do you want?" A ten svědec říkal, co chceš? Or what's the problem with you? Jaký máš problém? So the mouse said, "The problem is that there's a cat chasing me all the time."
A mi říkala, no problém je, že pořád mě honí nějaká kočka. I don't have a moment's peace. A nemám na chvilku klid. So what do you want? Tak co chceš? So I want to become a cat. Chci si stát kočkou. And I heard that you have the power to make people into, you can make change. So you have the power, so make me into a cat. A já jsem slyšel, že ty máš tu moc změnit podobu lidí, tak teda podobu jako bytostí různých, tak ze mě udělej kočku. Become a cat. Staň se kočkou. So he became a cat. Takže z té myši se stala kočka. And went away. And later he came back sometime later. Ale tak ta kočka utekla, ale za čas zase přiběhla zpátky k tomu světci. He told the sage, I've got problems. Říká, mám zase problémy. What's the problem now? A co máš teď za problémy? Dog. Psy. So what do you want? A co chceš teda? Make me a dog. Udělej ze mě psa. Okay, become a dog. V pořádku, staň se psem. He became a dog and he went away. Tak se stal psem a utekl. Then came back sometime later. Za nějaký čas ale zase přiběh zpátky. Problems. Problémy. What's the problem? A co je teď problém? Tigers. Tygři. So what do you want? Tak co chceš? Make me a tiger. Udělej ze mě tygra. Okay, become a tiger. Tak jo, staň se tygrem. So he became a tiger, and then he began to look at the sage very strange. Takže se stal tygrem, ale najednou začal na toho světce divně koukat. And the sage said, oh, now you want to eat me? A světec říkal, tak ty mě chceš teďka sníst? Tiger said, yes. Tygr řekl ano. Okay, become again a mouse. Tak v pořádku, buď zase myší. And he became a mouse again. Stal se zase myší. Squeaky mouse. Mrňavou myší. So this is how one can become very powerful by the grace of the sage, by the grace of Krishna, by the grace of the spiritual master. But he can also become again a mouse if he becomes proud. Takže takhle se člověk může stát mocným milostí světce, milostí Krishny nebo milostí duchovního mistra, ale když budeme pyšní na svoji sílu, tak se znovu staneme myší. Actually, that mouse became a tiger only by the grace of that sage. Ta myš se ve skutečnosti stala tygrem jenom milostí toho světce. By himself, he would have remained a little mouse, probably eaten by the cat soon. Sám o sobě by zůstal mrňavou myší a pravděpodobně by ho sežrala brzo nějaká kočka. Cockroachka? Kočka. Kočka. What's that? So, we're like that little mouse squeaking around. Takže my tu malou myš máme rádi. What is the hope for us to become something saintly? Protože Saints. co nás se týká, my jsme jako myši, ale protože jako my máme naději stát se velkými svědci. Or intelligent, knowledgeable. Nebo inteligentní, plný poznání. Or happy even. Nebo šťastnými lidmi. Who can become intelligent? Who can become saintly? Who can become happy in this world today? Kdo v tomhle světě dneska může být velice inteligentní, nebo svatý, nebo šťastný? Anyone? Někdo? No. No one can become. They try to become saintly and they are unsuccessful. Někdo se snaží, nejde to dneska, někdo se snaží být svatý a je neúspěšný. They try to study and become very learned and they are unsuccessful. Pak se někdo jiný zase snaží studovat a být učený, ale taky je neúspěšný. They try to be happy by taking so many pills and going to so many flying here, flying there, but they're still not happy. Tolik lidí se snaží stát se šťastnými, berou tolik pilulek na to a lítají sem a tam, ale neudělají to šťastný. So, by our own endeavor, we're sure to be unsuccessful. Takže je jisté, že za pomocí naší vlastní snahy, energie budeme neúspěšní. We should not think that although others have failed in finding happiness in the material world, I will be the one person who finds complete happiness here. Měli bychom si myslet, že ostatní byli neúspěšní v hledání štěstí, ale já jsem the one, ten, kdo to štěstí najde. No. Dukhalayam shashvatam. This place is certified a place of misery.
Takže tak to nebude, protože toto místo, tento svět, se nazývá světem utrpení. And because you're intelligent, you've understood this. A protože vy jste inteligentní, tak jste to pochopili. To some extent. Do určité míry. Not completely. Ne úplně ještě. But to some extent, you see that it's a frustration out there. So now you're looking for another alternative. Do určité míry jste pochopili, že to je frustrace tam venku a tak hledáte nějakou alternativu. Yes, and that's very intelligent. A to je samozřejmě velice inteligentní. And by following this process of bhakti yoga, you'll also become saintly. A následováním tohoto procesu bhakti yogi se stanete svatí. Yasyasti bhaktir bhagavat yakinchana sarvara gunaistatra samasute suraha. All the good qualities will develop in one who performs devotional service. Takže tento verš říká, že všechny dobré vlastnosti se rozvinou v člověku, který praktikuje oddanou službu. It's a miracle. Je to vlastně zázrak. Like there was one prostitute, she went to try to make Haridas Thakur fall down and succumb to her ways. Jako byla jedna prostitutka kdysi, která se snažila, šla za Haridásem Thakurem a snažila se ho zneškodnit, stáhnout, prostě, aby poklesnul. Very sinful intentions. Takže měla velice hříšné záměry. She was already fully engaged in sinful activities, but then, to make matters worse, she wanted to make this saintly person also fall down. Takže ona už byla zaměstnána v hříšných činnostech a aby si ještě pohoršila, tak se rozhodla svést svatého člověka. But by associating with Haridas Thakur, her mind changed. Ale sdružováním se s Haridas Thakurem se její mysl změnila. Her heart changed. She had a change of heart. A její srdce se změnilo, došlo ke změně v srdci. And she became a pure devotee within just in a few minutes. Ona se stala během pár minut čistou oddanou. Pure, completely pure devotee, better than any sage who'd been studying the books for thousands of years, performing austerities, breathing out. She didn't do any of that. Takže ona se stala mnohem větší světící než kterýkoliv z těch svědců, kteří studují písma a dělají odříkání a dýchací cvičení po tisíce let. No, lepší. No scriptures, no nose pressing, nothing. Žádná písma, žádné tlačení si nosu, jako v józe to dělají. Nic. She became greatest devotee. A přesto se stala největší oddanou. And she became such a great devotee that people used to travel for miles and miles just to come, just to see the prostitute that became a devotee. A lidé cestovali kilometry, aby viděli prostitutku, která se stala velkou oddanou. It was such a miracle. Byl to takový zázrak. She developed all good qualities, no more lusts. Rozvinula všechny dobré vlastnosti, už netrpěla chtíčem. She was chanting the same number of rounds as Haridas Thakur. A zpívala stejný počet svatých jmen jako Haridas Thakur. She also shaved her head like Haridas Thakur. A taky si oholila hlavu jako Haridas Thakur. She also wore cloth like Haridas Thakur. Měla stejné oblečení jako Haridas Thakur. And she worshipped Tulsi Devi like Haridas Thakur. A také uctívala Tulsi Devi jako Haridas Thakur. In fact, Haridas Thakur left and she stayed in the same place as Haridas Thakur was staying. Haridas Thakur potom odešel a ona zůstala v tom jeho místě. So that means that by the grace of a exalted spiritual person, anyone can become elevated. Takže to znamená, že milostí velice vznešené duchovní osoby může být kdokoliv povýšen. And they can become as great as the spiritual master. A může se stát tak velký jako jeho duchovní mistr. In fact, by the grace of Narad Muni, one can even become as great as Narad Muni. A fakt je, že milostí Narady Muniho se můžeme stát stejně mocnými jako Narada Muni. People may think, how is that possible? Můžeme si myslet, jak je tohle možné. No, if he's so great, then he also has the power to make others great like him. Ale fakt je, že jestli on je mocný, tak má tu moc udělat také jiné stejně mocnými, jako je on. It's sometimes hard to imagine. Někdy je těžké si tohle představit. Like we think how great Srila Prabhupada is, what extraordinary things he accomplished.
Jako když vidíme, jak Šrila Prabhupád byl velký a jaké neobyčejné věci dosáhl. And Srila Prabhupada said, yes, I want that all my disciples should do more than I did. Ale Šrila Prabhupád říkal, já chci, aby všichni moji žáci dělali víc, než jsem dělal já. When he said that, everyone just went, A když to řekl, tak každý jenom zvadnul. more than you. Víc než vy. How is it possible? Jak je to možné? But he said, like father, like son. Ale Šrila Prabhupád řekl, jaký otec, takový syn. You have to carry on the family business. Musíte pokračovat s naším rodinným biznisem. So he wasn't joking. He really meant that the followers should also do glorious things. A Prabhupád si nedělal legraci. Myslel to vážně, aby jeho následovníci dělali velké věci a slavné. But if we think, yes, what glorious thing shall I do? Dobře, ale když si myslíme, tak jakou slavnou věc bych měl udělat? Let me see, what glorious thing shall I do? Tak se kouknem, co velkého bych mohl udělat. No, not like that. Takže takhle ne. Not that we will be able to do glorious things by our own endeavor. Nebudeme schopni dělat velké věci svojí vlastní snahou. The glorious thing is that I just try to become the humble servant of the spiritual master. Slavná věc přijde, když se snažím být pokorným služebníkem svého duchovního mistra. And then wonderful things, magical things will happen. A pak se stane magická věc. I truly think this new center is a magical thing that's happened. A já si opravdu myslím, že tohle nové centrum je magická věc, která se tady stala. And so it's not an ordinary thing that has happened here. A není to žádná obyčejná věc, že se tohle stalo. Individually, none of you could have done this. Individuálně nikdo z vás by nebyl schopen to udělat. And even collectively, none of you could have done this. Dokonce ani kolektivně bychom to nebyli schopni udělat. But it's Krishna's grace. And it's the grace of the spiritual master that because you are humbly trying to serve and you humbly want to please him, so therefore he's reciprocating. Je to milostí Krishny a milostí duchovního mistra. Jenom proto, že se snažíte pokorně jim sloužit a uspokojit je, tak oni odpovídají tímhle způsobem. And everything can happen by Guru Krishna Prasadi Bhai Bhakti Lata Beach. Yes, by the grace of Guru and Krishna, there's no limit to what can happen. Takže cokoliv se může stát. Milostí Guru a Krishny se může stát cokoliv, to nemá hranice. Not just Guru without Krishna, and not just Krishna without Guru. Nejenom milostí Gurua, aniž by tam byl nějak Krishna, nebo milostí Krishny, aniž by tam byl Guru. To ne. In the first letter that Srila Prabhupada wrote to me, he said that if you said it's very good that you have faith in Guru and Krishna, because by this faith, then all the imports of the Vedic knowledge will be revealed. Šrila Prabhupád mi v prvním dopise napsal, že je velice důležité, že máš víru v Guru a v Krishnu, protože díky tomu ti bude vyjeven veškerý smysl védského poznání. So how do we show that faith? Jak prokazujeme tuto víru? So obey, be obedient. Tím, že jsme poslušní. Not too calculating. Ne tak, že jsme vypočítaví ke Guruovi nebo ke Krishnu. Just obedient, humble, simple, and then Krishna will be pleased, the Guru will be pleased. Když jsme poslušní, pokorní a jednodušší, tak Krishna bude potěšen a Guru bude potěšen. And then we won't have any more problems. There's no problems. A už nebudeme mít potom žádné problémy. Just like right now, we don't have any problems here. Does anyone have any problems here? Jako teďka. Tady nemáme žádné problémy. Má někdo z vás nějaký problém teďka? Right now we have no problems. Teď zrovna v tuhle chvíli You nemáme have a problém. problem? On má problém. Too hot. No. Ale ne. No, if it's too hot, if you think it's too hot, then you have to go back to Godhead, back to the spiritual world. It's not so hot there. Jestli opravdu myslíš, že je tady horko, tak jdi zpátky k Bohu, protože tam tak horko není.
So that should be an inspiration. To by pro tebe měla být inspirace. But the only time you think it's too hot is when you're not concentrating on what we're talking about. Ale abys měl pocit, že ti je horko, to je možné jenom, když se nesoustředíš na to, co tady říkám. If you fully concentrate, then you won't feel it's too hot. In between when we control the mind, this is yoga. Praktikovat, jak ovládat mysl, to je yoga. Yoga indriya samyama. Yoga means to control the mind. Yoga znamená ovládat mysl. To fix the mind on Krishna. Upevnit svoji mysl na Krishnu. These so-called yoga societies, they all say do meditation, transcendental meditation. And you say, well, meditate on what? And they say, I don't know, nothing. Takže všechny tyhle jogové společnosti dělají různý meditace a transcendentální meditace, a řekneš, o čem medituješ, nevím, o ničem. They don't know what to meditate on. Oni nevědí, o čem meditovat. So it's not meditation and it's not transcendental. Takže potom to není meditace, ani to není transcendentální. Transcendental meditation means to meditate on Krishna. Transcendentální meditace znamená meditovat o Krishnovi. His name, his form, his pastimes, his instructions. Meditovat o jeho jméně, podobách, zábavách a instrukcích. That's real transcendental meditation. Tak potom to je skutečná transcendentální meditace. Not that we can just sit and look at the painting of Krishna for hours and hours. We won't be able to do that. Ne, že můžeme jenom sedět a koukat hodiny na obrázek Krishny, to nepůjde. We'll become restless. Budeme neklidní nakonec. But we can chant Hare Krishna. Ale můžeme zpívat Hare Krishna. And then we can do some service, like all this nice service here, the work that's been done. This is also transcendental meditation on Krishna. Takže můžeme zpívat a potom dělat nějakou službu, jako tady třeba. To bylo hodně práce a tahle práce pro Krishnu, to je taky transcendentální meditace. And if you have a job and you're working at your occupation and you're giving the funds to Krishna, that's also transcendental meditation. A když pracujete někde v zaměstnání a výsledek té práce, ty peníze dáte pak Krishnovi, ta práce je potom taky transcendentální meditace. Just like a man, when he's working at his job, he has a picture of his wife and children there on his desk. Jako když nějaký chlápek někde pracuje, tak má na stole obrázek své ženy a dětí. Sometimes only the children. Někdy jenom děti. But anyway, he's thinking that I'm working out of love for my family. Takže on pracuje a myslí si, já pracuji tady z lásky pro svou rodinu. Well, that's nice. To je hezké. But if he has a picture of Krishna there on his desk, that's nicer. A když by měl obrázek Krishny tam na stole, to by bylo lepší. Because Krishna is the real lovable object. Protože Krishna je skutečný objekt naší lásky. Then he becomes a great soul. If he meditates that I'm doing this work for Krishna, then he's not an ordinary person. A když medituje o tom, že dělá tu svoji práci pro Krishnu, pak je velká duše, není obyčejný člověk. And at home, the wife, she should be also worshiping Krishna. A mezi tím doma žena by taky měla uctívat Krishnu. And the children also, they should be worshiping Krishna. A děti by taky měly uctívat Krishnu. That's real family life. To je skutečný rodinný život. Husband, wife, children, all worshiping Krishna. Muž, žena, děti, všichni uctívají Krishnu. Otherwise, it's simply, what kind of family life is that? Jinak, co to je za rodinný život? If the children are simply thinking of sense gratification and the father is thinking how to maintain the family for sense gratification and the mother's thinking how to increase sense gratification, then what kind of family is that? Když děti jenom myslí na smyslový požitek a tatínek jenom přemýšlí, jak podpořit ten smyslový požitek a maminka jenom přemýšlí, jak zvětšit smyslový požitek, tak co to je za rodinu? Animal family. Zvířecí rodina. You see the birds, they go out and the mother bird, she catches a grasshopper. Jako vidíte ptáci třeba, ne? Ta samička, ta chytí kobylku. She's in anxiety. She's catching the grasshopper, she's running, she finally catches it. Takže ona je v úzkosti a skáče tam po zemi a nakonec chytí toho. Then she's afraid that someone may come and steal it from her. Pak má strach, že někdo přijde a veme jí tu kobylku. So she has to fly back very quickly. Tak rychle letí zpátky. She comes back.
přiletí zpátky. And the children are saying, yeah, feed me, feed me. A děti už tam křičí, nakrm mě, nakrm mě. Okay, little for you, little for you, little for you. Tak trošku pro tebe, trošku pro tebe, More, trošku more, pro tebe. more. Víc, víc. Okay, wait. Počkejte, počkejte. I'm going. Už letím. All anxiety. Everyone's in anxiety, just eating, sleeping, mating, and defending. Sama úzkost, všichni v úzkosti, jenom jezení, spaní, rozmnožování a obraňování se. So, if we also live like that, then what is the gain? There's no improvement. Takže když my žijeme taky takhle, tak potom jaký to má význam, co je zisk? Children say, give me more. I have to have Ninja Turtle. What's that? Želvy, jo? Tak děti říkají, dej mi víc a víc, chci nějakou věc koupit. Yes, okay, I'm working, I'm getting. Tak jo, počkejte, já pracuju, no. Same thing. Tak to je úplně stejná věc, taková rodina. Bird life. Ptačí život. Bird family. Ptačí rodina. No. So that's not the purpose of human life. Ale to není smyslem života, lidského života. There's so many species, 8 million species. You can just be animals and you can be only interested in those things. A existuje 8 milionů životních druhů, kde můžeme být jenom zvířata a dělat tyhle věci. But human life is meant tapo dibyam bhuttaka yena sattvam. It's meant for transcendental knowledge. Ale lidský život je určen pro transcendentální poznání. And making some austerities, some sacrifice for Krishna. A proto, aby jsme dělali odříkání a ano, nějakou oběť pro Krishnu, aby jsme dělali. Not that we become disturbed whenever there is some inconvenience. Ne, že jsme rozrušeni hned, jak je trošičku nepohodlí nějaké. Or we make some material arrangement and try to stop the inconvenience. Nebo se snažíme neustále zařizovat nějaké věci materiálně, aby jsme zastavili to nepohodlí. The solution is generally worse than the inconvenience that we're trying to solve. Protože to řešení, které přijde, je obvykle ještě horší než ta nepříjemnost, kterou jsme se tím snažili vyřešit. You probably know that. There's so many examples. Pravděpodobně víte, jako příkladů. Like the other day in our college temple, there was a guest, young girl, maybe I think she was 7 or 8 years old. 7 or 8 years old. V naší škole ve Spojených státech, Maharaj má školu, tak tam byla dívka před pár dny, 7-8 let stará byla. So she was enjoying herself. She was having a very nice time at the program. Takže tam byl taky takový program a jí se tam moc líbilo, užívala si toho. So then she said, I'm looking forward to going to the amusement park next week. Chci jít do zábavního parku příští týden. Like Disney World. Yeah. Jako Disneyland nebo něco takového. So I said, you should go to Mayapur. Já jsem říkal, no to bys měla jít do Mayapuru radši. You would love Mayapur. Bude se ti tam strašně líbit Mayapuru. She said, what's Mayapur? Co to je Mayapur? It's very beautiful. That's where Lord Chaitanya appeared there, and it's a wonderful place. Jsem říkal, no to je místo, kde se zjevil Pán Chaitanya a to je úžasné místo. I said, and there's a river there called the Ganges. You can go swimming in the river. A říkal jsem, tam teče řeka, která se jmenuje Ganga, můžeš si tam jít koupat. It's a holy river. To je svatá řeka. Okay, I'll bring my bathing suit. No a říkal, no výborně, tak si jen plavky. And I said, and also the water is so pure you can even drink it. A říkal jsem, voda je tak čistá, že ji můžeš pít. Jako drink it? Pít. So, this is America. There's not one river you can drink water from. Takže to je Amerika, tam není jediná řeka, ze které byste se mohli napít. We're so advanced, she never even heard of drinking water from a river. My jsme tak pokročili, ta holka ani nikdy neslyšela, že by se dala pít voda z řeky. So this is our progress. Takže to je náš pokrok. We're so advanced that you can't even think of drinking the water from a river. Jsme tak pokročili, že ani vás nemůže napadnout se napít z řeky. So better not to be so advanced. Takže radši nebýt tak pokročilý. Then you can drink the water from the river. Pak můžete pít vodu z řeky. Anyone have any questions? Má někdo nějaké otázky?
Well, maybe not questions, but maybe is there anything you'd like to discuss? You'd like me to speak on? Nebo ne přímo třeba otázku, ale třeba byste rádi o něčem slyšeli, o čem by Maharaj rád mluvil, nebo o čem by Maharaj něco mohl říct, co byste rádi slyšeli. Řekněte nějaké, co by vás zajímalo, o čem by mohl ještě chvíli mluvit. Yes, I'm interested about the program in your school or in your place, this project. Well, we've started a men's seminary college. Takže bude to o tom místě Maharajovi v Americe, začali tam college, univerzitu pro chlapce. Srila Prabhupada wanted that the Vedic education be presented in a systematic way. Srila Prabhupada chtěl, aby védské poznání bylo prezentováno systematickým způsobem. So, just as the materialists, they have organized wonderful collegiate university organization system for educating nonsense. Stejně jako materialisté zavedli úžasné vzdělávací systémy vysokoškolské a středoškolské pro vyučování nesmyslu. Isn't it? They're expert at wonderful arrangement, big buildings and degrees and professors and a wonderful system, so much money, but they're teaching things that are not correct. Není to pravda, oni jsou experti, obrovský budovy a diplomy a profesoři a tak dále, ale co učí? It's like Darwin's theory. Jako Darwinova teorie. It's all nonsense. To je celé nesmysl. People get degrees in Darwin's theory and it's incorrect. Lidé získávají diplomy na Darwinovu teorii, ale celé je to jako špatné, nesprávné. So a few months back, it just so happens that where we're located, the state that we're there, that state decided that they were going to reject Darwin's theory from all the schools. Ale nedávno se stalo, že ten stát, ve kterém tam sídlíme v Americe, tak vláda rozhodla, že Darwinovou teorii jako vyrazí beze všech prostě škol už. It's the first time that any state in the United States has ever even considered such a thing. Je to poprvé v historii, co ve Spojených státech se vůbec nějaký stát rozhodl vůbec začít myslet o takovém. They're mostly Christians, and the Christians also don't like Darwin's theory. Jsou většinou křesťani v tom státě a těm se taky moc nelíbí Darwinova At least teorie. some of them don't like. Alespoň některým z nich se nelíbí. So they went ahead and did it. They just kicked Darwin right out of the schools. Takže oni to udělali, vykopli Darwina přímo ze školy. And it created a huge international outcry. A to samozřejmě způsobilo obrovský mezinárodní jako rozruch. They were being criticized all over the world. It was an international thing. Still, it's international. Byli kritizováni po celém světě, ještě pořád dneska je to mezinárodní problém. So after this happened, then they had their next board meeting, the education board meeting. A potom, co se to stalo, tak, jak se tomu řekne, to ministerstvo vzdělání nebo něco měli další jako setkání. And so we decided that we would go also to that board meeting. Tak jsme se rozhodli, že tam půjdeme taky na ten jejich meeting. And we sent out press releases to all the media saying that we're going there. A poslali jsme do všech médií a do novin jako oznámení, že my tam jdeme taky. So there were at the board meeting there were about 5 or 6 television stations and about 14 newspapers. Takže international. Na tom meetingu bylo 5 nebo 6 televizních stanic a 14 zástupců různých novin, jako mezinárodní. International CNN and AP, Associated Press, NBC, all the big. Všechny tyhle velká média. It was a big thing. And then Harvard University sent representative to criticize the Board of Education. A Harvardská univerzita, to je v Anglii, tak poslali zástupce, aby skritizovali je všechny tam za to, co udělali. And they sent a frog, a bronze frog to criticize them, to make a joke. They called the Ig Nobel Prize. Yeah. A poslali bronzovou žábu,
a chtěli ji dát jako ty univerzitě, aby je tím zesměšnili, jakože to je Ig Nobelova cena. In other words, it was the worst thing that ever happened to science in the year. Protože to byla nejhorší věc, která se vědě ten rok stala. So then they had the audience could speak. Each person, there were 10 people chosen who could speak to address the Board of Education. Takže z té školy oni tam seděli prostě někde za stolama a v tom obecenstvu, kde byli novináři a všichni a tyhle vědci, tak bylo 10 lidí vybráno, kteří mohli klást otázky. So everyone got up and said, you have ruined science. A všichni jeden po druhým stávali a říkali, zničili jste vědu. One science teacher, he got up and he showed the picture of his granddaughter. A granddaughter. Yeah. Jeden vědec povstal a ukázal fotku své vnučky. He went up and showed every member of the board. Každému prostě, my granddaughter. Každému v té radě to tam ukázal. To je moje vnučka. 5 years old. Je jí 5 let. Now you've ruined her life. A teď jste zničili její život. She will not be able to get education now. Teďka nebude schopná získat He vzdělání. was crying. He was so upset. A on úplně brečel. Everyone was upset. A byl tak rozčilený a všichni byli rozčilení. And then we got a chance to speak also. A potom my jsme dostali taky šanci jako něco říct. And we said, congratulations, you've done a wonderful thing. My jsme řekli, veškerá podsta, udělali jste úžasnou věc. Darwin has been bluffing the world for 70 years and now you've called his bluff glorious work. Takže Darwin už léta blufoval celý svět a vy jste to teďka ukončili slavně. So this was shown all over the world on television, all over America, internet, it was on CNN. Takže to bylo na mezinárodních kanálech televizních a po celé Americe tohleto. Afterwards, all the newspapers and the television, they interviewed us. A potom televize a noviny s námi dělali interview. And they asked so many questions. A ptali se tolik otázek. And we point out, there's no proof for Darwin's theory. There's never been one shred of evidence. A my jsme jasně řekli, jako Darwinova teorie nemá žádné důkazy, ani kousek důkazu nikdy nebyl pro Darwinovu. And we gave him this book, Forbidden Archaeology. A dali jsme jim tu knihu Zakázaná archeologie. So, actually, this is what they're teaching in schools. Takže to je to, co oni učí ve školách. Life comes from life. Život pochází life comes from matter. Oni učí, že život pochází z Big Bang theory. A teorie velkého třesku. So that scientist who came from Harvard, I spoke with him after the meeting, and he had read Srila Prabhupada's Bhagavad Gita. Já jsem potom mluvil, když to celé skončilo, s tím vědcem z Harvardu a on četl Prabhupadovu Bhagavad Gitu. And he said, he was asking, he said, so what do you think about the Big Bang theory? A on se teda zeptal mě potom, co si myslíte o velkém třesku teorii? Because Darwin's theory is based on the Big Bang theory. Protože Darwinova teorie je založená na teorii velkého třesku. So if Darwin's theory falls and the Big Bang theory falls, then what? Then they're finished. A když Darwinova teorie padá a velký třesk padá, tak potom ze vším je konec. So we explained that the Big Bang theory is also false. It's also no evidence. Takže my jsme mu vysvětlili, že teorie velkého třesku také je falešná, nemá žádné důkazy. We never see that something very organized and systematic comes from chaos, from an explosion. Nemáme zkušenost v tomhle světě s tím, že by něco, co je velice organizovaného nyní, a vzniklo z totálního chaosu, z exploze nějaké. It's not that you have an explosion and everything becomes very organized. To se neděje, že by něco vylítlo do vzduchu a pak by se to hezky srovnalo všechno. And besides that, you say that in the beginning there was a chunk. Well, where did the chunk come from? A říkáte taky, že na počátku byla ta omáčka vesmírná, tak odkud tohle přišlo? You're starting in the middle. What about the beginning? Where did the chunk come from? Vy začínáte uprostřed. Odkud přišla ta vesmírná polívka? So he said, yeah, it's a good point. On říkal, no to je dobrý bod. No. But, so, Prabhupada wanted that there be one institution at least, or many institutions, that were teaching transcendental knowledge of the soul. Prabhupada chtěl, aby tedy existovala alespoň jedna, lepší více organizací, které učí transcendentální vědu o duši. And would train people of character, give them real character. A my trénujeme lidi a dáváme jim charakter, skutečný charakter.
Now people go to school and they lose all their character. Whatever, if they go in as a nice person, they become, after some time, they become just corrupted. A dneska lidé jdou do školy a přijdou o svůj charakter. Jestli už byli nějaká jako dobrý člověk, tak jdou do školy a tam úplně skorumpujou. They learn how to take intoxication, how to have illicit sex, how to do so many things. Naučí se tam brát drogy a mít nezákonitý sex. How to become atheists. Jak se stát ateistou se tam naučí. The colleges are expert at training people how to become atheists. Protože univerzity tam jsou experti v tom, jak trénovat lidi, aby se stali ateisty. Critical thinking. Musíte kriticky uvažovat. Don't trust anyone, including God. Nevěřte ničemu, včetně Boha. So what kind of education is this? Tak co je tohle za vzdělání? So we want to counteract this with the Vedic college weapon. Takže se proti tomu chceme jako postavit tou zbraní védského vzdělání. She's interested if you experience something, some special occasion with Srila Prabhupada. Every occasion with Srila Prabhupada is special. Každý setkání s Prabhupádou bylo speciální. Perlička. Yes. Ano. No one, in the presence of Srila Prabhupada, it's very hard to think about anything material. Protože v přítomnosti Šrily Prabhupády bylo velice těžké myslet na něco materiálního. Even if you try, it's very hard. I když jste se snažili, tak to bylo velice těžké. You just forget everything material. Jste úplně zapomněli na všechno materiální. Doesn't matter. Nehraje roli. All these material things are insignificant. Všechny ty materiální věci byly najednou nepatrné. Very powerful personality. Šrila Prabhupáda je velice mocná osobnost. As soon as I came in contact with Krishna consciousness and Srila Prabhupada, I just gave up all my plans. I had many material plans. Jakmile jsem přišel do kontaktu s Krishna vědomím a se Šrilou Prabhupádou, okamžitě jsem se vzdal všech svých materiálních plánů a měl jsem jich hodně. It was a big shock to my family. A já jsem byl jako velký zvíře ve své rodině. Byl to velký šok pro moji rodinu. What did you say? I heard it was a big shock in your family, but it was a big shock for you. No, it was a shock. I was also a big shot in the family. Taky jsem byl velký zvíře ve své rodině. I was the only son. Byl jsem jediným synem. So that's the potency of a pure devotee, is that he just he brings the spiritual world, he brings Krishna with him. Je to síla čistého oddaného, že sebou přivádí Krishnu. He's actually carrying Krishna, so anyone who comes to him, he can get Krishna. A on sebou nosí Krishnu, aby každý, kdo k němu přijde, mohl dostat Krishnu. So what is there that you can get that's more special than Krishna? A co je, jak by se říct, speciálnějšího nebo vzácnějšího než Krishna, co byste mohli získat? Krishna is the most special. Krishna je nejvzácnější. Pure devotee has Krishna. Čistý oddaný má Krishna. You just have to ask him, my dear. Just like that mouse. He asked the sage, "Oh, can you make me a cat? Can you make me a dog? Can you make me a tiger?" And the sage, yes. If he's pleased, he can give you everything. Takže čistý oddaný nosí Krishnu a my mu jenom máme říct, jako ta myš si řekla tomu svědci, můžeš mě udělat kočkou, můžeš mě udělat psem. So if you have the opportunity, what will you ask Srila Prabhupada for? Takže kdybyste měli příležitost, o co byste požádali Šrilu Prabhupádu? Let us hear what you want to ask. Slyšme, o co byste ho požádali? What would you ask for? No tak. Nice husband? Co bys požádal? Hezkého manžela? Nice children? Hezký děti? Yes, that's what we want.
Ano, to je to, o co chcem požádat, láska k Bohu. We've had husbands, we've had wives, we've had children, we've had parents. We've had all these things in millions of lives. But now we have the chance to get Krishna prema. My jsme měli tolik mužů a tolik manželek a tolik dětí a tolik rodičů v milionech životů. Toho jsme měli dost, ale teď máme šanci získat Krishna prému. So we don't want to waste this opportunity. Takže nechceme promarnit tady tu příležitost. On something insignificant. Kvůli něčemu bezvýznamnému. Here's our chance to get love of Krishna in this lifetime. Tady v tom životě teď máme šanci získat lásku ke Krishnovi. So we have to ask Srila Prabhupada and his representatives, please give me love of Krishna. Takže musíme požádat Šrilu Prabhupádu a jeho zástupce, prosím vás, dejte mi lásku ke Krishnovi. Some other things? So what about if someone asks you now for Krishna prema? Me? Maybe someone is shy here, but please give me Krishna prema. Oh, it's true that we have to be prepared, even though we may be embarrassed if someone asks us for Krishna prema, because that's an embarrassing question you asked. And I'm thinking, how can I give Krishna prema? Takže jsem říkal, co když někdo se chce požádat teďka vás o Krishna prému, ale stydí se, tak říkal, no tak to je určitě taková citlivá otázka, je to i pro, Maharaj říká, i pro mě je to takové jako But the Vaishnavas can give blessings. They say, Krishna matir astu. May you always think of Krishna. Ale Vaishnavové mohou dát požehnání, mohou vám říct vždy mysli na Krishnu. And we can give people the Maha Mantra. A můžeme dát lidem Mahamantru. We received the Maha Mantra through disciplic succession. My jsme získali Mahamantru skrze posloupnost duchovní. Lord Chaitanya gave the Maha Mantra and his disciples gave the Maha Mantra. Pan Chaitanya dal Mahamantru a jeho žáci taky předali Mahamantru. And now we have to also give the Maha Mantra. A teď my máme taky Mahamantru darovat. So if someone says, please give me Krishna prema, I say, so chant Hare Krishna. Takže když někdo řekne, dejte mi Krishna prému, tak já mu řeknu, zpívej Hare Krishna. It's not some magic that I touch you on the head and... Není to jako nějaká laciná magie, že se dotknu vaší hlavy. But if you chant Hare Krishna and you follow, you read these books. A když budete zpívat Hare Krishna a následovat hezky a číst tyhle knihy, then you'll develop love for Krishna. You may not come immediately. Tak můžete rozvinout tu lásku ke Krishnovi. Nemusí to přijít okamžitě. But gradually. Ale postupně. Adho Shraddha. It begins with some faith. Takže na začátku musí být nějaká víra. Ta sadhu sangha. Associate with the devotees. A potom sdružuj se s oddanými. To bhajana kriya. Become a disciple. Become initiated from a bona fide spiritual master. A potom bhajana kriya. Staň se žákem. Přijmi zasvěcení od pravého duchovního mistra. Narta nivritti. Give up on the unwanted habits. A potom anarta nivritti. Zanech všech nechtěných věcí nežádoucích. No more illicit sex, no more gambling, no more meat eating, no more intoxication. Žádný nezákonitý sex, žádný intoxikace, žádný jezení masa, žádný hazardování. Then become nishta, steady in devotional service. Potom nishta, staň se stálým v oddané službě. Then ruchi will come. Then things start to become very sweet, tasty. Potom přijde ruči, věci začnou být velice sladké, chutné. You get a taste for getting up. It's like in the beginning you have to get up, set the alarm and have someone wake you up. Jako v začátcích musíte, abyste ráno vstali, mít budík a někoho, aby vás budil. But after some time, then you want to get up early to serve Krishna. Ale po nějakém čase chcete stát časně sami, abyste sloužili Krishnovi. Není to tak? Isn't it? Yeah. Yes. Yeah, that's what happens. And then we get some taste and then we become attached to Krishna's service. Takže potom dostaneme chuť a začneme být připoutaní ke Krishnově službě. Then bhava, ecstasy. Potom přijde bhava, extáze. And then prema. A pak prema. So it's a scientific system. Takže to je vědecký systém. It's not, you can't jump immediately to prema. Nemůžete okamžitě skočit do prémy. You have to go step by step. Teď krok za krokem.
Sometimes persons who are still attached to material things, they want ecstasy. Někdy lidé, kteří jsou připoutáni stále ještě k materiálním věcem, už chtějí extázi. Why should you get ecstasy if you're still attached to material things? Ale proč bys měl prožívat extázi, když jsi ještě pořád připoutaný k materiálním věcem? No, the ecstasy comes when you give up the material things. Extáze právě přijde, až když se vzdáš těch materiálních věcí. Oh, that's very good. We should all be thinking, yes, I want to get love for Krishna in this lifetime. Takže to je velice dobré takhle uvažovat. Měli bychom všichni uvažovat tak, že chceme získat Krishna prému ještě v tomto životě, lásku k Bohu. If you don't love Krishna, then you love dog. Když nebudete milovat Krishnu, budete milovat psy. You have to love something. Něco milovat musíte. Like you see people, either they love their children or they love or something. If they don't have anything, then they'll get a dog and they'll love their dog. They'll make nice clothes for their dog. Jako lidé, vidíte, někoho každý milovat musí. Když nemají rodinu nebo někoho, koho by mohli milovat, pořídí si pejska. Potom už šijou šaty. Make a nice little bed for the dog to lie in. Hezkou postýlku, kde se může pejsek vyspát. Instead, the devotees are making nice clothes for Krishna, a nice bed for Krishna, a nice temple for Krishna. So the difference is they're going back to Godhead and the others are going back to doghead. Takže oddaný místo toho šijou šaty pro Krishnu a dělají postýlky pro Krishnu a starají se o Krishnu a oddaný jdou ke Krishnovi, se řekne jako k Bohu, Godhead, jako nejvyšší osobnost božství, hlava božství a ty druhý jdou doghead, jako jdou k psí hlavě, že budou mít psí hlavu v příštím životě. But they are fortunate in their way. Or like happy. They are happy in their way. Worshipping dogs. They do it. They're not happy. Nejsou šťastní. They also have to die. They have to get old. They're very much in anxiety. And when they're about to die, they call their little dog, "Save me, dog, save me." Takže oni nejsou moc šťastní, oni taky musí zestárnout, umřít, jsou plní úzkosti. A když pak umírají, tak křičí v úzkosti na svého psa, zachraň mě, zachraň mě. They're not happy, they're lonely. Oni nejsou šťastní, oni jsou sami. They really wanted Krishna. But oni chtěli Krishnu ve skutečnosti. Instead of getting Krishna, they got this little dog. Ale poor little foolish dog. Ale místo Krishny dostali toho ubohého hloupého psa. What can that dog do for them at the time of death? Co pro ně ten pes může udělat v okamžiku smrti? Nothing. Nic. The dog is bewildered also. Pes je taky zmatený. The dog is also going to die. Že ten pes taky umře. But Krishna is eternal. Ale Krishna je věčný. And if you think of Krishna at the time of death, you go back to Krishna. A když myslíš na Krishnu v okamžiku smrti, jdeš zpátky k němu. And if you look into the eyes of your dog at the time of death, then you just go down and become a dog. A když se díváš do očí svého psa v okamžiku smrti, jdeš do nižších forem a staneš se psem. I know people that have dogs and cats and they're not happy. Já znám spoustu lidí, kteří mají psy a kočky a nejsou šťastní. They're really not happy. Opravdu nejsou šťastní. Takže if he understands properly, one should turn his attention to his inner life, not to external to Krishna. Ke Krishnovi. Krishna directly. Přímo ke Krishnovi. Yeah, Krishna the person. Krishna je osoba. He's also the super soul in the heart. But we, Krishna Bhaktas, we worship Krishna in his form in the spiritual world, in Goloka Vrindavan. Bůh je taky v srdci jako na duši, ale my bhaktové uctíváme Krishnu jako v Goloce Vrindávaně, v osobní podobě, v duchovním světě. It's the same Krishna that's in our heart. Je to stejný Krishna jako ten, co je v našem srdci. But the Krishna in the heart is a little difficult for us to perceive at this point. Ale Krishnu v našem srdci je pro nás teďka těžké vnímat trošku. So the spiritual master is the external representation of the super soul within the heart. Takže duchovní mistr je vnějším představitelem nad duše v srdci. So by hearing from the spiritual master, we're hearing from Krishna. Takže když posloucháme od duchovního mistra, posloucháme vlastně od Krishny. Krishna speaks to us through the spiritual master. Krishna k nám hovoří skrze duchovního mistra. Then we
get out of ignorance. We get transcendental knowledge. A tak se dostaneme z nevědomosti, získáme transcendentální poznání. And the value of this transcendental knowledge is it destroys all the ignorance, all the darkness, all the misery. A to má takovou hodnotu, že zničí veškerou temnotu, veškerou nevědomost, veškeré utrpení. But we are born with certain mentality and emotions, and then decrease these things or give them up, it's very difficult. But that's not us really. Ale tyhle emoce a mentality, to nejsme my ve skutečnosti. That's a mistaken identity. It's a false ego. We're thinking that we're this body. Protože to je jenom chybné stotožňování se s naším falešným egem. My si jenom myslíme, že jsme tohle tělo. And we're thinking that we're this mind. A myslíme si jenom, že jsme tahle mysl. Actually, we're not. Ale ve skutečnosti to není pravda. So, just like you're not that black cloth. It's not you. Jako ty nejsiš ta černá bunda, co máš na sobě. It may have been made in Italy, but you're not Italian. To bylo možná vyrobený v Itálii, ale ty nejsiš Ital. Similarly, this body, it may be from America, or maybe from Czech, or maybe from England, but I'm not this body. Tohle tělo možná může být z Ameriky, tohle z Čech, ale my nejsme tohle tělo. I'm not the mind. I'm not the gross body or the subtle body. Já nejsem ani tohle hrubé tělo, ani tohle subtilní tělo. I'm spirit soul, pure servant of Krishna. Já jsem duchovní duše, čistý služebník Krishny. So it's not unnatural to be Krishna conscious. It's completely natural. Takže to není nic nepřirozeného být v Krishna vědomí. Naopak je to zcela přirozené. It's unnatural to forget Krishna. Naopak je nepřirozené zapomenout na Krishnu. Otherwise, why are all these people here? They were not born into Krishna consciousness. Jinak proč jsou všichni tyhle lidi tady, se nenarodili do Krishna They vědomí? didn't even hear about Krishna. Oni ani neslyšeli o Krishnovi. But now they're hearing about Krishna just by chanting. They're here. Ale teďka jenom, že zpívají a slyší. And no one's paying them. It's not that, we're going to pay them to come. A nikdo je za to neplatí, ne, že tady někoho podplácíme, aby sem přišel. But they're coming because Krishna is attractive. He's the supreme magnet. Ale oni přicházejí všichni, protože Krishna je velice atraktivní, je největším magnetem. He's the magnet, and we're all being attracted to him. Krishna je magnet a všichni jsme k němu přitahováni. Okay, I understand these things, this theory of Krishna consciousness. I can know this, I can learn here these things theoretically, but still inside of me are these practical things, these emotions and like desires. It's coming here, desires. It's working, so it's not easy to put these things together. Yeah, well, you have to try. In other words, it's a system, bhakti yoga system. You have to take up the whole system. Takže i když je to těžké, musíš se snažit, že bhakti yoga je celý systém. Not a new thing. We didn't just make this up in the 80s or 60s or something. Bhakti yoga není nic nového, jsme si nevymysleli v 60. nebo 80. letech. Millions of years, trillions of years, the bhakti yoga system has been working. Miliony a triliony let už bhakti yoga systém funguje. Anyone who follows it achieves success. Každý, kdo to následuje, dosáhne úspěchu. Brahmachari gurukule vasandanto guruhitam acharan nichaya dasavan nichaya Surit Soridas Guru Surit Soridaha. So there's a system that one learns the science by practicing brahmacharya, by living in the ashram. Takže tady ten verš říká, že existuje celá věda, kdy člověk praktikuje brahmacharyu, žije v ashramu. By chanting, by hearing, tak zpívá, naslouchá. By eating sanctified spiritual food. A jí posvěcené duchovní jídlo. Giving up bad association, very important. Zdává se špatné společnosti, to je velice důležité. One person asked Lord Chaitanya, so how does one become, what are the symptoms of a Vaishnava?
Takže jeden člověk se kdysi zeptal Chaitanya Mahaprabhu, jaké jsou symptomy Vaishnavy. Lord Chaitanya said, Asat Sanga Tyaga E Vaishnavachar. The behavior of a Vaishnava is he gives up association of non-devotees. A Chaitanya Mahaprabhu okamžitě odpověděl, Vaishnava se chová tak, že se v první řadě vzdává společnosti neoddaných. And chanting and regulation of the life, peaceful life. A pak zpívání a regulace života, míru milovný život, klidný. Clean life. Čistý život. And gradually you'll realize you have no more anxieties. A postupně zrealizuješ, že už nemáš. And those desires, it's not that you can't extinguish desire, but your desire will become Krishnaized. A taky další věc je ta, že ty nemůžeš zničit své touhy, ale zkrišnuješ ty touhy. It's not like a devotee has no desire. If you speak to him, he's just blank. No, he has desires, but they're all for Krishna. Není to tak, že oddaný nemá touhy, že když mluví s oddaným, tak jenom vygumovaný. Ne, on má své touhy, ale ty jsou nasměrovaný ke Krishnovi. It's like someone may desire, I want to make a nice garland for Krishna. Jako někdo může mít třeba touhu udělat hezkou girlandu pro Krishna. Someone else, I want to eat prasadam for Krishna. Někdo má třeba touhu jíst prasadam pro Krishna. Like today we're going to have a feast, is it not? Yes. So, is that a desire you have? You'd like to eat Krishna prasadam for Krishna? Jako dneska budeme mít hostinu, je to ta touha, kterou máš jíst prasadam pro Krishnu? Yeah. Very good. Velice dobré. This is the way to use our desires for pleasing Krishna. Takže to je způsob, jak použít naše touhy pro potěšení Krishny. Is something wrong with desire, for example, jak se řekne ližovat? Pardon? Skiing? Skiing, yeah. Skiing on the snow. It's bad desire if I feel skiing, if I feel nice in this activity. How will you please Krishna by that activity? Jak tím potěšíš Krishnu? I will be pleased. Yes, but what about Krishna? Dobře, ale co Krishna? He's asking if it's bad if he pleases himself. And I'm saying that how will you please Krishna? That's the change of desire. Instead of how to please myself, the Krishna conscious person thinks, how can I please Krishna? No a já se ptám, jak potěšíš Krishnu? To je ta změna té touhy. Jak místo sebe potěšit Krishnu? So then I can mentally think of Krishna that I am skiing with him. That's a good start. To je dobrý začátek. So you like kirtan? You like the chanting? Rád zpíváš? Máš rád kirtan? Jo, yes, right. You had a question? Ty jsi měl otázku, Máro? When he chants some rounds extra, he gets special taste. So he's asking if this inspiration is coming from the mind or from the super soul. Oh, it's Krishna. Je to od Krishna inspirace. Yeah, Krishna's name. Je to Krishnovo svaté jméno. Krishna is not different than his name. Krishna se neliší od svého jména. So if all you're doing is chanting Krishna's name and you're getting some special taste, well then that's obviously coming from Krishna. Takže když zpíváš svaté jméno a přichází z toho nějaká chuť zvláštní, tak to je určitě od Krishny. It's the real thing here. To je přesně ono, o co jde. Not artificial. It's the real thing. We're really connecting with Krishna. It's real yoga. Takže to není nic umělého, tady jde o skutečnou věc, my se skutečně kontaktujeme s Krishnou, to je opravdová yoga.
What is love? Is this something which we cannot perceive? Love? Love. In the material world you cannot perceive it, no. V materiálním světě to nemůžeš vnímat. It's only love is meant for Krishna. Láska je určena jenom pro Krishnu. Nech ho domluvit aspoň. So if you want love, then you have to direct it, your emotions towards Krishna. Then you'll experience love. Když chceš zakusit lásku, musíš nasměrovat své emoce ke Krishnovi, pak zakusíš lásku. Here, no pure love. Tady čistá láska není. That's why they write so many songs, I'll love you till the 12th of never, but... Píšou tolik písniček, já tě tak miluju do 12 nebo furt. But everyone knows, they listen to the song and no one believes, because everyone knows, we've heard all this stuff. I'll love you forever and ever. Protože lidi už to neposlouchají, ani že už to slyšeli tolikrát, miluju tě navždycky. I can't stop loving you. Nemůžu tě přestat milovat. Until I find someone else. Samozřejmě dokud nenajdu někoho jiného. These are only words, but if someone feels something from inside, this is not love? No. Ne. It's love, but it's supposed to be directed towards Krishna, but it's being misdirected towards someone that's not Krishna. Takže může to být láska, ale není to nasměrováno ke Krishnovi, je to špatně nasměrováno k někomu, kdo není Krishna.